Takže já se vítám od dalšího videa, mé jméno je Cisko a dneska jsem tady u nové série u hry, která se jmenuje Hotline Miami. Si myslím, že bude znát trošku víc lidí než Manhunt. A je to hodně podobné jak Manhunt, jo, taky to zabíte hodně lidí, tak akorát je to prostě z jiné perspektivy a jinak se to hraje, jo. Já se chci předem omluvit za to, že jsem nemocný jak svině a doufám, že to nepůjde moc poznat to video, ale jo, fakt jsem nemocný jak hajzoval, takže jo, tohle video, proto nevycházely videa, tak 3 dny a že bych už natočil tak 2 díly, ale jo, mě nebylo vůbec dobře a dneska jsem konečně zasedl ke kompu a rozhodl jsem se, že dáme Hotline Miami, takže máme to tady. Zkoušel jsem to. Vůbec mi to nešlo jako, ale dobrý. Všechno by mělo nastavené, struku jsem se prál se zvukem, takže uvidíme jak to bude tuhle epizodu, já to ještě další epizodu spravím. A jo, já si myslím, že můžeme jít zrovna na to, takže dáme start. Nesehnal se vůbec nikdy češtinu na tuhle hru, protože prostě neexistuje, takže bohužel budeme to muset po anglicky. A jo. Tohle je jenom tutoriál, takže já vám to, když tak si to pauzujete, já to prostě proskipuji, tak to jako nějak to rychle, protože já už jsem to všechno to. Ale je to pěkně těžká ta hra, vole. Takže jo. Musíte si zabít lidi, jo, daci, máte nějaký příběh, já úplně nevím o čem přesně je. Ale to se dozvíme. Jo, takže prostě zatím jdem na to, je, to jsem proskýval trošku rychle. Nevadí. Jo, prostě můžeme tady projednačíka si vezmu zbraň a můžeme mlátit i tak, jo. Potom jsou tady zbraně střelný a různě a tak prostě. Takové prostě jaké klasické věci, jo, co by měly být takové v takovéhle hře právě být. Takže prostě si to vyměníme. Tady boom, headshot. Jo, můžeme házet věci, tam podaj. Jo, takže můžeme vykopnout si dveře a jde to nějak to. A nic, tak jdeme na to jo, part 1 jo. Phone calls. Jdeme na to. Mám když tady svůj čajíček, takže kdybyste neslyšeli pít, tak se velice omlouvám, ale jo. Tady tohle už jsem trošku trknul do mikrofonu. Tady tohle už je příběh, takže tohle vám je to. Já anglicky mluvit nebudu, ještě když jsem nemocný, to by mělo fakt na hovno a to byste ani nechtěli poslouchat. Takže to tady jen tak jako si budu říct jako. A jo. Taky 3 borci tady jsou. Kámo, to si musím zapamatovat, zase si k něčemu bude, vole. Jo, aha, jo, takže jdem teďka do April. Dobře. No. Takže. Co mám dělat? Jo, tady už to vidím. Jo, chodí. One new message. Mám tady jako delivery a v něm maska. Jo, okej. Tak. Sedl jsem. Takže mám někoho zabít prostě. Prelude do metro, takže do metra jo. Tip finish of fallen enemies. Aha. Richard. Jo, tady tohle jsem si odemkl. Když jsem dal tu první misi, když jsem to zkoušel. A je to tady ještě rozdělené na body. Že prostě za každý jak počet bodů dostanete novou masku. A jich tady docela dost, jako docela oh shit, hodně dost, vole. Takže jako
Tak jo, ale já bych si dal furt Richarda, protože... Mili. Tak a jdem do toho, jo, takže jsme si tady toto borce, a to máme body, když je zbijeme. No, ale přesně, když prostě je to ta hra je tak, že prostě na one hit vás dají oni, takže je to docela těžký, takže musíte mít dobré postřehy. Já jsem ho tam neviděl, takže teď když ho to plesnu, tady nikdo není. Tady je nůž. No přesně, vole, prostě. Je to docela těžký, takže jo, vidíte asi tady tuhle epizodu hodně umírat. Počkej, chci to paně hodit. Jo, dobrý, a on už je mrtvý, jo. Já myslím, že jsem ještě co to dělat. Ty vole, já se zajebil obodu naraz, ok. Zdar. Aha. Jo, musím vzít, jo. Go to car. Do prdele. Do prdele, já jsem mohl dát mezerník. Bych ho mohl dodělat. Ne, já musím první zabít oba dva. Ty vole, tak tohle bude ještě horší než u Manhuntu, kámo, vole. Jo, dobrý. Ne, není to dobrý. Dobrý, už je dobrý. Tak a teďka jdem do auta. Okay. Jo, tady, jo, máme to do toho dumpsteru. Cípni. OK. Jdem. Ty vole. Já se napiju svého čajíčku. Tak. Dobře se tady zeblil jako, no, tak fajnově. Mám jako zpátky do auta? Jo. Jo, tady jsou vlastně teď řešeny ty body. Dostali jsme 23 000 bodů ze 130 000 a za velkou, ne, jo ano, ze 130, já jsem byl piča. Ze 130 000, tak vole, tam byly, to tam, nevím kam, dobrý, moc těžká ta hra. B+, jo. OK. Tak. A od tady mať už vůbec nevím, od tady jsem to nehrál, tu hru. Aha, OK. OK. Tady se asi pro jídlo. A jako... Dobře. April the 8th. To je trička. Jo, to je dobré, vole, já se neuklízím, vole, vůbec. A naši phone call. Nedávat čo. Já, pardon, že to prokliká tak strašně rychle, ale já docela rychle čtu, jako. Takže... Já se ještě budu snažit to, jakoby... Toto, takže no talk, další, ne, to je furt první, aha. Dobrý, dáme teda Erasmuse. Kde jsou borci? To nemůžu otevírat tyhle dveře. Ne, nemůžu. Tady už budou, že jo? Tak.
Nice, máme brokovnici, let's go. Do prdele. Tak to skončilo hodně rychle. A ta brokovnice přilákává další lidi. To není moc dobrý, já si nebudu brát. Já jsem se teďka posral, ale já vím, že tam je, já se slechnu. Kurz písek. Počkej. Tak. Zase tohle. Máme 2 náboje. Je tady ještě, je tady. Tak. Chapter clear. Go to the car. Nice. Tak to bylo docela lehká. Kombos 0, no bohužel. 12 000 bodů z 89 000. Já jsem asi fakt špatnej v té hře, já nevím. B minus. A nová maska. Tony, ok, máme Tonyho Starka, vole. Ale teďka má to jídlo, to jsem domluvil s 100%, ne? Aha. Jak bude se máš moc hordej. Dík za pizzu. Dar. Jedem. April do Stanley, pičo. Já umím anglicky už, to je v prdeli. Dobrý. Jedna pizza, to jsme si dali, musím jít do phone. OK, dobře, to je prostě tam jdem lol, protože co by se jinak v téhle hře dělali? Jsem se netrefil do auta, vole. Second chapter, overdose. Ty vole, co budu, Juice WRLD nebo co? Ne, to bylo hnusný moc. Dáme Tonyho. Fists of Fury. Interesting. Je tam někdo? Je ještě tam na hajzu, jo? Dobrý, já jsem to chtěl po něm hodit, no to už. Takže... Oh shit. Tam je okno, vole! Teďka jsem se posral. Vtipni. Do prdele! Dobře, já se dostal ani přes prvního toho, vole. Brácho! Já nemám co dělat, proti mým zbraním. Ne! To neviděl. OK, kámo, tak tohle bude trošku na díl. Dobrý, OK, máme to. Já se vezmu tady zbraň. Kde jsou borci? OK, můžu doprava nebo doleva, já mám napravo stranu. Oh shit, tady vás je borci. OK. Ne, já se nebyla boje. Shit. OK, tohle není dobrý. OK, já to půjdu na stealth. Nepůjdu to na stealth. Dobrý, vole, divorec. Tak jdeme na boje. Tady je zbraň. Tak.
OK. Ty vole! Já jsem ho nezabil. Dobrý, jdeme do auta. Prosekali jsme to tady, dobře jsme tady vykempili. A doleva to bych šel asi z druhou stranu, jo, dobře. OK. Nás bude vole tak čtvrtku těch bodů, kámo, to může jen max. (24, 25 se dá říct. To se defakt, OK, bro. Ano, máme persona unlockla. Já si ho s dovolením vysvrkám. C+, zajímavé dobrý. A nová maska, a to je... Aubreyho, prasátko. Dobré. A nová zbraň, a to bude, vole, obušek. Samurajský meč. Interesting, velice interesting. Je to zase na žrádlo. Jaký masakr já vůbec nevím, o čem mluvíš. Film máš pro mě, jo? Ty vole, ty je hodnej. Tak jdem čeknout film, vole. April 25. No, 3 pici už tady máme, ty vole. Tady byla jedna, tuším, že máme 2. Můžu se píchcat? Nemůžu. Já musím na phone. Také tajné zprávy podle od těch, vole, nějaký si píče, vole, od toho kartelu, ale já prostě tady povraždím všechno. Nic, vezmem si novou masku. 3. chapter. Dobrý, vole, sedu to. A teďka máme Morgan Aubreyho. Dobře. Takže, co tady máme? 2 borci v téhle místnosti, jeden tam, tady je jeden. Tady. Tady tohle borci, když sundá, tak si mě nikdo nevšimne. Tak. Dobrý, to jsem posral. Do prdele, ty vole, tak kousek, jeden borec by si chtěl. A já se nevím trefit prostě, to je prdele. To mám 2 náboje! Já ho actually zabil, kámo, on se netrefil, ty vole, ten skillishu. Je tady ještě někdo? Wow. Tady je borec. Dobr... Tak teďka se to posral se nejvíc, co jsem mohl, vole. Počkej, já chci za tu ženou, vole. Já nemůžu... Gee. Dobrý, vezmu si tady... Dobrý, vezmu si tady tu brokovnici, 26 nábojů. OK. To jsou 3 borci. Ne! Krucipísek! Ne! Důležitě, já to teďka nedám, kámo. OK. To jsem myslím, že jsem posral, ale všude jsem to zvládl. Jo, to byl ještě jeden! Do píšťaly! Kámo, on je fakt vypl. No nic. Já to zrolím v tuhle hru. OK.
Já jsem zapomněl, že je tam borec, vole. A zás borec jeden dobrý, já jsem prostě... Autista, vole. Či stane zase jeden? Nestane. Ne, oni si mě, já jsem myslel, že to můžu hrát stealth, dobře, takže nemůžu hrát stealth killer, dobře. Interesting. Dobrý, já jsem se netrefil. Tak já jsem se fakt jako netrefil. Já jsem nevešel do těch dveří. Dobře, tak tahle mi se bude trošku na díl. Fanoušci Hotline Miami mě asi ukamenují za tenhle gameplay, no ale bohužel jako. Já se moc omlouvám. Ne. Jo, aha, tady ještě druhý. Ne, zase nedostanu. Jo, dostanu se tam. Do prdele. Oh, OK. Dobrý, jdem do piče. Dar. Cože? Do prdele, já jsem se lekl, vole. No pojď, vole. Ty pičo, tlusťoch more nedává, kamo. No pojď, kundo. Ty vole. Dobrý, kamo, tak to je jaký boss fight tohle. Jo? Jo, vole? OK. OK. Hajzle, vole. Chtěl si zabízet. Dobrý, berem si ženu. Čau, bezborci. Tak tohle bude hodně málo bodů, bude se tak típl tak asi tak 55krát. Na 9000 bodů z 220 000. Jo. Dobře, to trolím jak svině, no. C+. Ano, má maska a máme Dojwan, dobré. Dáme si koně, vole, na večeří. Dar, tady se nějaká baru, jo. Daj mi nějaký chlad, barče. Dík. Dar. Jdu dom. Vypadá moc dobře, kámo, já jsem úplně skvělej, vole. Zabil jsem pár, vole, lidí, jo. Part 2 questions. Aha, to jsou těch borců. Jo, toho jsme teďka dostali tady tuhle masku. Jo, takže to jsou aspoň nějaký jako... No. Jo, tohle to máme tak jako masku, pravda. Vole, jako kdybys ty byl. Tak jsem hodně zmatený tady z tohle.
Do you like hurting other people? Yes, I fucking do. No to je pravda, kámo. Ale jo, actually, jestli ta postava má, ale nevím, jestli má rádu lidi, vole, když se tam zeblila, jako. A to by je taky zajímalo, kdo zanechá ty zprávy tam. A kde to se teď, a to by je taky zajímalo, no. Final question. Proč máme tuhle konverzaci? Ty pičo. Ale se no má tak už mentálně, vole. Bude zase na tom tak mentálně špatně, že už to bude si vymýšlet scénário a konec téhle hry bude, že to prostě byl všechno jenom sen, ne to byl teda bludný konec. It's Blake. Power out star. To je to žena, vole, co jsem to, tak ona nechá si mě, to nic. Že to, vole, že to bude power outage, tak tam nebude světlo, vole, já jsem v posteru, kámo. Já nemůžu zabít ani fourth chapter tension. Vezmeme lethal doors, don't wanna. Tak je tahle maska vypadá actually docela dobře. Tak co tady máme? Dobře, tam nemůže, tady je i pes, vole. OK, tohle je docela těžký. Ty pičo! Jaký, vole, sprinter, vole, tak teďka jsem se asi posral, vole. Tam, on je tam prostě, tam... Kam zabыл jsem psa, GG. Teďka je zavřel do kriminálu. Dobrý. Jenom na boje! Do prdele, proč tak dlouho jsem ho musel mlátit, kruci písek. Dobrý. Opět pes. Krucinál, já jsem byl na špatném místě, jsem tam měl opět double to. Do prdě, on stál z mrtvých, to konec, já jsem ho viděl. On stál z mrtvých, GG, damn. Kruci písek, vole. Má dobrou mužku, já ne, vole, to je prdeli. Já jsem měl na něho lokle, vole, a mě to netrefilo, OK, to nikdo neviděl tohle, no tak štěstí, že já to nechci stříhat ty videa, takže vole, uvidíte úplně všechno, každý fail, vole, úplně všechno si uvidíte. To je v prdeli. Do prdele, to ještě jeden. Kruci písek. Nic tyhle dobodáme. OK. OK. Bro, like. Am I fucking stupid? To žije, vole. Do prdele, zase jsem... Já jsem to neměl to, já jsem si ho měl potom na něho dávat pozor.
OK, to byl ten nejrychlejší brokovnicový shot, jsem dostal. Já prostě vypnu brokovnicí, vole, oba dva. No a se piči. Oni si to nevšimli. To je horší, ale teďka. Je to na piču, vole, já potřebuji si to všimnout, aby mě tady šli do té místnosti. Ne, můj aim, vole, jenom u kamenu, mě lidi v komentářích ukamenují, jestli na tohle někdo bude koukat. Já si myslím, že na to nebude někdo koukat, bude to utrpení spíš než gameplay, vole. To spíš budeš brečet. Tak ty vole, zase jsem to mal někdo posral, jako. To zabijem. Do prdele. Jenom na B. Mám. OK. Aj zla, vole, se mi to bytě. Vole, jsem ho dal podržce zbraní. A já mám zbraň, co má 0 nábojů. Do hajzlu. Dobrý, tyhle barce nemají zbraň. Takže když je prostě dobře umlátím. Jak tam kempí zmrdí. Dobrý, mám zbraň. Teďka jsem se jako doslova jako posral, jo. Abyste viděli kontext. Já jsem ho netrefil. Dobře, do téhle místnosti nemůžeme, protože pokud je otevřem, tak to vybouchne, takže musí jít. Dobrý. No počkej, vole. Co mám jako dělat? OK, tohle budeme se ještě vymyslet. Dobrý, vole. Já budu muset někde vypnout elektřinu. Dobrý. No, jenže jak? To asi nemůžu jít, vole. Já se jdu kouknu na YouTubeko, dejte mi chvilku. Dobrý, tak nejdu. Tak, teďka se jdu. Já to musím střelit shotgunou? To si děláš kozy, ne, vole?
Dobrý. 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 Dobrý! Bráško, já si chci zahrát. Já si chci zahrát, prosím, já chci takto zabít. Jednou. Bráško tam měl náboje, víš to? To je pičus. Takže musím vzít... Já jsem to fakt myslel brokovnicí, vole, a u mé uši. Já jsem to fakt musel brokovnicí, prostě, vole, střelit jenom. No, vole. No co jde, Malborec mi dal mý one shot, vole, tak to jsi posral. Nemá to náboje. On kempil v rožku. Dobrý, já tuhle hru fakt neumím hrát, lidi, jo. Já se tak strašně moc omlouvám, ale jakože strašně. Ze celého srdíčka se vám omlouvám. No. Jo, on se musí postavit a potom střílí. Dobře. Ok, už to chápu. OK, to nikdo neviděl. Dobrý, už jsem taky nemá tu shotgun. OK. Jdeme zpátky do auta. Tak tenhle level, ten se dělal díl, než jsem chtěl a než jsem čekal. Do prdele. Ale udělali jsme. Tak jsem vole vřadil, vole. Ale udělal jsem ho. Kolik tam bylo psanek? 30 000 bodů jsme dali. Ty vole, 40. OK. Tohle je actually dobrý. A nová zbraň. Actually se nám unlockla. To bude tak B plus Bčko. A OK. Jsem na své hrdej. Nová maska. Grahama máme, no, jako zajíce. A nová zbraň bude flaška od piva. Flaška od piva? Jo. Flaška od piva. To zní jak se divně, nevím. To je jedno. Good to see you. No, nekeci. No. Ty vole, kámo. I'm not the danger, I am the danger. Dobrý, kámo, se kvíček svině. Ale já jsem strašně rád, že konečně se mohl zasadnout ke kompu a mohl vám natočit mojim 5 divákům nový díl, nebo spíš novou sérii. Takže já jsem strašně happy. A vůbec jsem nevěděl, co se teďka četl, protože jsem mluvil. Ale vzali jsme něco, vole, asi nějaký žrádlo zase, jo. Dáme poslední level, protože tahle epizoda už má 40 minut teďka. A takže... Já tam nemůžu jít, tak jo. Takže dáme poslední misi. Je to od Davea. Aha. Dobře. Actually, ten power outage tak to nebylo actually bez světla, já jsem docela happy za to. Až teďka to bude ve světla. 5th chapter,
Full house. High scores unlocks mask. No shit, braško. Graham. Volkuje fast. OK. Dobře, takže to tady máme. Tady tohoto vypnem. Pičo, tady je těch psísek, vole. Já jsem ho netrpěl. Ty vole, na první pokus se do stage, vole. Poprvé naposled, ty vole, já jsem frajer. Je nic, jdem, další patro. Oh shit, on byl na tom hajzlu. A jo, tam chčíje, vole. Chcípni, vole. Dobrý. Tak to jsem postral teďka, no, jakože. Já jsem totiž, já nechci vystřelit. A já se chci koupnout stavit všechno za tyto, za enemáky. Ty pičo, ta brokovnice normálně dává půl to, vole. On neměl zbraň teďka. That's all? Nice. Tady ještě, jo, je tady brat. Já jsem ho trefil! Já přísahám, že jsem ho trefil. Já jsem viděl ten bullet particle. Já se musím schovat tady za ten roh, vole. Počkáme si, jaký stane. Já nevěřím. Dobře. Nice. Tak tahle chapter actually byla hodně rychlá. No do háje. Víču, kde je ten exit? Jo, tady. Já si myslím, že tohle jsem dosáhl hodně bodů. To byla fakt dobrá. Dobrý, tak dobře, dobré vedu zpátky, byl jsem strašně špatný. 110 sekund to trvalo. Dobře, když to bylo tak C+, ok, tak to je fakt na hovno. Nová maska je... Dennis. Má malý pe... Dobrý, není to pěkný, ale já vím. A nová zbraň, to má nějaký velký Colt, vole, Magno. Dobrý, tak dáme ještě jednu dáme. Kámo, já jsme v chillu. Ne, kámo, bráško, vypadáš v pohodě, kámo, ne. Já tady furt chodí, jo. Bráško, jsi frajer. Ty jsi náš pizzař. Čajík jsem dopil. Nic, žena si dává koupel, dobře. Já vždycky zapomenu na ten phone, vole. Tak co, to bude teďka Don. Dobře. Dobrý, jdem na to. Vezmu si novou masku. Tak už chápu, proč je ta maska. Bráško. A někoho se prostě na to vyzadat, takže u mě bude víc nebo co. Dobrý, čistá chapter. Clean hit. Dobře. Start with knife. Takže to je vždycky nějaká... Dobře. Dobrý, ne, dáme si i tak Denisa. Tohle je... hodně zajímavá mapa. Jo.
Ty pišťalo, vole! Jak se na mě otočili a najebali mi jak hajzlovi. Tak to bylo dobrý, actually, no. Takže musím zabít tady tyhle vzadu. Oni snipl! GG, bráško, I'm so stupid. Kamo, já dostanu dobrý rotače. Já je musím nalákat, vole, ale já nevím, jestli půjdou za mnou. Ne, oni budou čekat. Oni se postřelí navzájem. Dobrý, to laglo. Dobrý, já snipru tohle. Každou snipru. Nice, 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 let's go. Jo, tady je druhé poschodí. Jo, to je elevátor asi, co? Jo. OK. Je tady někdo? Je tam někdo? Zabil jsem ho? Zabil jsem ho, actually. Oh shit, tady vás je borsky. Vole. Tady pana Černěvka ještě zabijeme. Ne, že bych byl rasista, jo. Co je tady to okno? Já můžu takhle volkovat jako... Oh shit, to je nauzená, ne? Yes. Takže to má hodně nábojů, ale asi to nebude přesné, no. Já musím tímhle. 15 000 bodů, to je málo, ale 15 000 bodů. To je strašně málo. Ale pane se ještě nasčítají tyhle, to se jako i nasčítává, když kolik jsem dal. Takže to bude, jo, 31, to je dobrý, to actually. Co máme? A minus, jo. Nová maska a to je Georgie, hej Georgie, máme Georgieho. Dobrý, a nová zbraň bude mačeta. OK, why not? A jo, jdem tady. Hej, moment. Kámo, já... To by mohla být celá skupina, ale nekeci, bráško. Ne, kámo. Vole, kámo. Jakých, co si můžu říct? To je to film, jo. A jo, já musím si říct tenhle, aha. Takže nemůžu stejně, ale tak ty si pěkná sračka, hra. A tady tuhle my si necháme na další díl. Čekáme, že kde je žena, zdar ženo. No nic. Necháme si to na další díl. Já doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, po případě odběr. Já budu rád, jestli se vám to bude líbit, protože tahle seriál se baví, jako, takhle. Nečekal jsem, že to bude tak bavit. Ale jo, budu rád v ní pokračovat a já se teda s váma loučím a zatím čus.